direktor, se má za mě taky. A naučuje to, odkud se tenhle tato bene povali. No a teď vlastně bene bude mě, protože myslím, že jsem já hlas. Nastavíme si kurz 1-1-1. To je ten kurz dráhy, oba dva se vždycky. Nastavím ten level, protože nám spočítá, že rychlostní stoupání bude nějakých 169 uzlů za hodinu. No a je to asi toto stoupání po startu. A heating si nastavíme taky 111. Je to to, co bychom přezapli u toho pilota, když by se něco stalo, tak aby na sám zablokuje řízení nebo něco takového, tak aby nám takhle prostě to řídil za nás. A stoupat budeme po startu do 6500 stop, to nám do Prahy stačí na jakkoliv do Prahy. Nastavíme si jízdu na RTO, to je automatická výsledka na toč. Takhle podvozy, jak jsem říkal, musí vytáhnout nahoru, zastrčit, ale ještě ne, až postavit. A klapky, když budeme nastavovat, tak stejně jako ten podvozy, vytáhnout nahoru a nastavit hodinu, jo, takže nastav klapky na 5. Levej náklad, říká nám to dodávat na toto.
normálního letu a poletíme, musíme na tu růžovou čáru se držet, jo? Ta bílá čára cesty šipky, to je os našeho letu, ta šipka na druhé nikdo jsme my. Jo, to nám jenom oznáme, že se blížíme k té věžce, kterou máme zadanou autopilotu. Jo, to musí prostě nepozvat. Chlapky, už pozatáhnout úplně. Aha, super. A už můžeme to začít zvednávat, už to dobrý let je nějakých 5, 2 a půl až 5, jo. Ale tak, tam bychom ti nevěřili. Trošku vyvážit, abychom nemuseli držet celý let. Tak, položíme tam takovou vnitřní zatáčku, abychom se sunali tou bílou osou. Plnou živou čáru, jo, to je plán našeho letu, takže tam se musíme dodat. Takže budeme točit tam takovou zatáčku.
podvozek můžeme vysunout. A na automatickou drzí nastavit na 2. Yeah.